Asi bych z toho neměl takový požitek, jako když tam je aspoň ten jeden člověk, s kterým to může nějakým způsobem sdílet. No. Cestu životem si musí prošlapat každý sám a přesně o tom je nový podcast EcoVolks. Já jsem Mariana Prachařová a budu vás provázet v dalších 2 epizodách. EcoVolks je o cestě, o vášni a o tom, že se nevyplatí stát na jednom místě. Já pro vás budu zpovídat zajímavé hosty, od kterých se dozvíme, odkud pochází, jak se dostali tam, kde jsou a kam chtějí směřovat dál. Tak doufám, že si tu cestu užijete a že se necháte inspirovat. Mým prvním hostem je Pavel Kašák, což je fotograf, cestovatel, dobrodruh. Já ti strašně děkuju, že ses ke mně přidal tady na procházku v přírodě, což si myslím, že je ti i hodně blízký. Já taky děkuju. Mile jsi mě překvapila, jak jsi mě představila, bylo to fajn. Doufám, že jsem tě představila správně. Já bych řekl, že jo, já mám občas problém se jakoby sám představit, říct, co jsem vlastně zač. Říkám si, že jsem takový kluk s foťákem, co zaznamenává svůj pohyb kdekoliv, kde je možný. A to cestování k tomu nějak přispělo časem, vývojem. A tady je to pro mě určitě bližší, protože je to příroda. Já mám radši přírodu než město. To jsem tak i pochopila vlastně z tvýho Instagramu. A jak jsi se vůbec dostal k focení? Bylo to taková jakoby postupný vývoj. Byla první cesta do Norska, kde mě uchvátila příroda. A postupně jsem si koupil foťák a začal fotit. A lidem se ty fotky líbily. Ani nevím z jakého důvodu, ale měl jsem ohlasy na to. A tak jsem se začal více zajímat, více cestovat, fotit. A postupem času z toho vznikla i taková jakoby práce nebo koníček, že vlastně kamkoliv jedu, tak beru foťák a snažím se zaznamenat buď sebe, přírodu, cokoliv mě napadne, cokoliv vidím. A byl to takový vývoj, který jsem sám ani neplánoval. Kdyby se mě na to zeptala před 10 lety, tak ti prostě neřeknu, že jsem byl fotograf, že budu fotograf. Vůbec jsem to jako neměl v plánu. Takže jsi to nikdy nestudoval? Nestudoval jsem to nikdy, nemám žádný kurz, nemám nic, všechno jsem se učil sám. V rámci prostě cestování, zkoušení prostě jsem jezdil, fotil, co z toho vždycky vylezlo a ku podivu to má úspěch a lidem se to líbí, což je pro mě hlavní a mě to baví. Já musím říct, že mně se to taky teda hrozně líbí a když jsem se právě dívala na tvůj Instagram, tak jsem měla úplně chuť se zbalit a vyrazit někam do přírody, protože ty fotky jsou fakt teda nádherný. A jaké druh focení tě baví? Protože ty tam máš i takový dost extrémní fotky občas. Ano. Asi nejvíc mě baví prostě focení v horách. Při nějakých jakoby výšlapech, túrách, při východu nebo západu slunce, kdy jsou prostě ty barvy na fotkách úplně úžasný, hlavně je tam klid. Ale nebojím se jakoby focit cokoliv, jakoukoliv výzvu, prostě rád přijmu, baví mě sport, baví mě svatby, lidi i produkty. Dá se říct, že jako jsem si řekl, že prostě budu fotit cokoliv, co přijde, tak toho se nebojím vyfotit. A co se týká těch nějakých extrémních sportů, tak jaký jako provozuješ, co tě baví? Teď mě hodně baví vysokohorská turistika, protože jsem blíž k té přírodě, není tam tolik lidí a můžu vylízt na kopce a když na ně vylezu, tak prostě vidím ten výhled, mám tam ten klid a užívám si to. Zároveň mi to jakoby připomíná i nějaký trénink v rámci kondičky, fyzičky a je to takový všechno v jednom. Takže já si tam jdu projít, podívat, ještě je trošku sportu a ještě si vyfotím nějakou fotku a ještě mám klid, kde jako nikdo není a většinou se mi stává, že buď s kamarádem nebo ještě s někým máme jenom ten východ nebo zápas slunce prostě pro sebe a to je takový to prim na ty fotky jsou jenom takové jakoby menší ukázka lidem, co se dá zažít, ale ty vzpomínky jakoby máme pak v sobě a zůstávají nám. A ty jako hodně cestuješ, tak bylo to takhle vždycky, nebo ne? Právě že ne, já jsem dřív hrál hokej, takže moje cestování bylo v rámci zimních stadionů a takového pohybu. Takže vlastně jsem toho moc neviděl, nebo vždycky v létě jsme měli pár dní volna, kde jsme mohli jet na takový ty klasický dovolený, jako jsou na pláži, odpočinout si v Chorvatsku nebo podobně. A tohleto cestování vzniklo právě díky té první cestě do Norska. Je to asi 4 až 5 let už zpátky, ono to docela letí, když se na to teď vzpomenu. A vlastně tam jsme poznali přírodu a co jako svět nabízí, nebo co jsem do té doby neviděl a právě mě to lákalo.
a věděl jsem, že hokej už není prioritou číslo 1, jako byl předchozích 20 let, dejme tomu. Takže vlastně v rámci posledních 4 až 5 let je tenhle ten jakoby můj poznatek focení vidět na Instagramu nebo v rámci mých cest. A cestuješ i vlastně za prací. Já jsem si právě všimla, že spoustu těch fotek je třeba občas i v rámci nějaké spolupráce s nějakým produktem. Tak cestuješ primárně, že to je tvůj koníček, že to chceš prostě vidět to místo, anebo to i se snažíš právě spojit s tou prací? Rozumím. Je to navázaný. Většinou si ty místa vyberu sám, protože se mi líbí, chci to poznat, ale snažím se k tomu přidat vždycky nějaký produkt, nějakou spolupráci, abych to v rámci spojil a ta cesta se mi jakoby i vyplatila nějak peněžně, aby to nebylo úplně drahý. Třeba v Ázii nebo takto, tak jsem měl na spolupráci různý hotely, pro který jsem fotil, za to jsem tam mohl být i ubytovaný. To je skvělé, Takže to je jsem ideál, značka ideál. Značka ideál, dostal jsem se prostě do drahých hotelů, do kterých bych se asi sám nepodíval. V rámci toho, že jim poskytnu nějaký fotky, což byl benefit jakoby velký. Člověk ušetří, vidí to, co jako by chtěl jednou vidět a ví, jak to funguje. Takže v rámci tohohle se dalo takhle taky využít fotky. No. A takhle přesně jako hotely nebo nějaký ubytování nebo třeba i nějaký zážitky, tak snažíš se to vždycky taky nějak barterově, jako než jedeš na to místo, si předem jako zajistit? Ano, většinou jo, když mám na to chuť a čas nebo náladu a vím, že budu někde konkrétně, tak zkusím poptat pár firem, pár hotelů, jestli vůbec mají možnost nebo jestli je to zajímá. A občas z toho něco vznikne, jako maximálně vám můžu říct, jako že ne, nic jiného prostě jako ti neřeknu. No, jako za pokus to stojí. No, přesně tak, jako buď na tom budeš mít ty něco, anebo nic, nebo prostě. No jasně. Každopádně tam jedeš, takže dá se to spojit, no. Nebo aspoň dřív, nevím, jak to funguje teď. Ale... A na jakém jako nejzajímavějším místě jsi byl takhle v rámci spolupráce? Třeba nějaký hotel? Zajímavý. Bylo to většinou Asie a konkrétně to bylo na Bali, kde jsem se dostal do jednoho nového rezortu, který měla na starosti nějaká nizozemská paní a byl to hotel nebo komplex o prostě hodně vilách. Byly tam prostě různý vily, typy a oni to dostavovali a my jsme měli možnost tam strávit 4 noci a každý den jsme měli jinou tu vilu. A ta vila byla různě veliká, různě velký bazény a my jsme tam prostě s kamarádem to měli celý pro sebe, takže vždycky každý den jsme vystřídali jinou vilu a to byl jako fakt zážitek, no, protože jsme měli výhled na ty rejžový pole, na všechno a do toho jsme ještě si užívali bazény, vily, celý pro sebe, no. Tak asi to a pak další v Asii, zase na Bali, tam byly takový ty rezorty, jak jsou vyhlášeny na těch fotkách, jak se tam lidi fotí v těch sítích s těma palmama. Jasně, znám, Insta-friendly. Tak přesně, tak na tyhle ty místa jsem se taky díky tomuhle jako podíval, aspoň jednu noc nebo v rámci půldenního focení, abych si tam prostě udělal taky. Takže i takto, no. No a jaký místo máš úplně nejradši, kde jsi byl? Asi jsou to hory. Místa prostě, kde jsou hory, ale kdybych měl vybrat jedno, tak to bude asi Norsko. Za prvý, protože díky němu jsem poznal úplně jiný svět. Začal jsem přemýšlet jinak, začal jsem cestovat a mám rád tu přírodu tam, rozmanitost a hlavně minimum lidí na takovou velkou zemi. Prostě Norsko se stalo asi mojí srdcovkou. Kdybych měl zvolit jedno místo, kde bych chtěl být, tak by to bylo asi Norsko. A kde jsi byl naposled teď? Naposled jsem byl na místě, kam jsem se chtěl podívat už dlouho. Byly to Farské ostrovy, já miluji Skandinávii a rád se tam vracím a tahle země mi ještě chyběla. Tak jsem tam se vydal autem z Prahy na 14 dní a vlastně 14 dní jsme žili v autě, jeli trajektem a myslím si, že to byl zážitek. No. Trajektem a ty jsi nějak zmínil, že ta cesta trajektem byla trošku delší. Ano, jedeš z Dánska, jedeš tam den a půl tam a další pak den a půl nazpátek. Je to zdlouhavý. Člověk za 10 minut proběhne trajekt, ví, co kde je. No, to si právě myslím, takže co tam potom zbytek dne jako Jsou tam možnosti, buď tam sedíš, koukáš, čteš si, jako, nebo jíš, no. Cestou tam, tak byl ohromný vítr, takže jsme nemohli ani moc jako skajut nebo na palu nahoru prostě, protože foukalo, pršelo, takže jsme byli převážně vevnitř, na baru nebo prostě v lobby a
buď jsme jedli, četli, spali. Je to takový čekání, no, protože vidíš furt to stejný, občas se ti tam ukáže nějaká loď z dálky, jinak prostě modro, moře, oceán. Nic zajímavého v dohledu. Na zpátek jsme aspoň viděli jednoho delfína a velrybu, ale bylo to takový jako z dálky, že se tam jenom plácnul ocasem, takže polovička lidí prostě, my jsme to neviděli a uvidíme ji znova. Já říkám, já nevím, tady prostě není důkazem, že tam bude. No jasně. Takže jako to je takový přečkávání, no. Člověk se pak těší, až vypadne na tu pevninu a je konečně venku z trajektu. No a ty Fajerský ostrovy, já jsem právě koukala na ty fotky, tak jak jsi tam líbilo? Byl jsi jako předčilo to tvoje očekávání, nebo? Já jsem tak většinou vždycky, když někam jdu, tak už vím ty místa, nebo mám je načtený, takže vím, kam chci, kde chci třeba udělat fotky, nebo kam se chci vydat. Tady mě překvapilo počasí. Čekal jsem, že je ostrý, ale nečekal jsem až tolik. Vlastně my jsme z těch 14 dnů měli 1 až 2 pořádný západy slunce a východy, jinak prostě nebylo, jinak furt pršelo. Fakt, nebo takový ty přehánky a hlavně tam fouká ohromný vítr. Tam fouká takový vítr, že na Farských ostrovech se vodopády zvedají směrem nahoru. Takže prostě z vodopádu, který padá dolů, najednou se stane vodopád, který letí nahoru a vítr ho zvedá. Takže měli jsme tam i nárazové větry, které byly kolem 80 až 90 km v hodině. A v tom je občas náročný fungovat. Takže jako farský počasí je zajímavý. No. Čekal jsem, že v létě bude trošku mírnější, ale je asi jedno, kdy se tam člověk vydá. To je něco jako asi byl jsi na Islandu? Byl jsem na Islandě, ale Island je takový mírumilovnější v tomhletom. Jo, protože jsem taky slyšela, že to počasí je tam taky, ale jelikož Island je jako ostrov trošku větší, takže tam se to jako trošku rozprostře. Ale ty ostrovky jsou fakt malinký a od toho Atlantického oceánu to tam prostě dostává víc na zadek. No. Takže jako na Islandu taky, ale myslím si, že kdybych to měl porovnat, tak ten vítr na Islandu je mírnější oproti tomuhle, než na Farských. A máš nějaký třeba jako extrémní zážitek z cestování, něco prostě, co se ti stalo, něco i jako nepříjemného třeba? Tak teď si vybavím třeba, když jsme stanovali v Itálii, večer jsme přijeli a neměli jsme jako kde spát, tak jsme postavili stan někde pod olivovníkama. A To zní hezky. Jo, začíná to hezky, ale až když tak kolem 1, 2 nebo 2 ráno slyšíš prostě dupání a rachot a zjistíš, že vedle tebe běhají divoký prasata. Ježiš. Tak teď vlastně nevíš, co máš dělat, takže jenom já, kamarád a ještě jedna holka jsme prostě leželi, ani se nehli, nikdo nedutal, čekali jsme, co se bude dít. Naštěstí asi po hodině prostě prasata odešly. Ale ráno, když jsme se všichni probudili, tak jako všichni, že nespali, každý o tom věděl. A všichni čekali, co se bude dít. Kamarád, já už měl prostě nůž připravený. takže tak opekli to selátko potom. Takže aspoň. i takovýhle věci se stávají, no. Nebo třeba v Norsku mi ovce rozšlapali telefon. Já jsem k nima šel, že si vyfotím stádo. A oni se proti mě rozeběhli, jak se proti mě rozeběhli, tak já měl telefon v kapse, jak jsem mohnul, tak mi spadnul na zem. A oni se proběhli, říkám, paráda. Takže i tohle se stane, no. No a máš teda nějaký ještě takovýhle zážitek se zvířatama, protože vždycky v těch horách, že jo, tak já miluji, tam jsou ty krávy, ty ovce. Jo, tak. Tohle je asi jediné, jinak jako nic převratného nemám. Krávy jsou mírumilovný, ty se tě ani nevšímají, ty si tam jedí. Jinak asi nic, maximálně jednou na mě v noci křičel rys, ale to je tak jediný. Křičel na mě rys. Jo, to je takový normální, na mě taky často křičí rys. No a ty zmiňuješ, že cestuješ třeba s kamarádem, ale cestuješ třeba někdy i sám, nebo jak to vlastně, jak plánuješ vůbec ty svoje cesty většinou? Většinou je to s kamarádem. Většinou jsme takový 2 blázni, kteří si prostě řeknou jedem a jedou. Takže většinou jakoby jsme 2, protože ve 2 se vždycky i líp fotí. Já do svých fotek potřebuji zakomponovat prostě v přírodě i člověka. Takže buď ho tam prostě pošlu, tam si běž stoupnout, já to vyfotím, tady máš moji bundu, vem si kapucu. A nebo mu to nastavím a on to jenom zmáčkne, takže většina cest je prostě ve 2. Jakoby málo kdy jedu sám. A když už jo, tak to není nic velkého, je to prostě jenom třeba na kraji Rakouska nebo něco takového. Takže vyloženě úplně jako solo travel bych se asi nenazýval.
A jako přemýšlel jsi o tom někdy, že bys takhle jel třeba někam dál i sám, nebo to prostě nemáš rád, že rád máš to, že právě Já sdílíš s někým ty rozumím. zážitky? Já bych si to asi jako nedokázal představit, protože když jsem na tom místě, tak se mi líbí, když můžu aspoň s jedním člověkem to sdílet. Protože takhle jako bych to sdílel sám se sebou a asi bych z toho neměl takový požitek, jako když tam je aspoň ten jeden člověk, s kterým to můžu nějakým způsobem sdílet. No. Samozřejmě, když to přesdílíš na Instagram, tak tam je nějaký procento lidí, ale není to prostě nic jako reálného, než s tím člověkem, kterým tam právě seš. No. Já jsem právě nedávno vyjela takhle sama, protože jsem si řekla, že to jako Takže zkusím. nikdo neměl čas jet s tebou? No, jako je to tak. Ten čas je problém, no. Právě, jak se jako, mě by zajímalo, jak se domluváte s tím kamarádem, protože já mám opravdu se svými kamarádema problém, že oni samozřejmě chodí do Prahy, jako já, jak jsem vlastně influencer, tak mám trošku jako flexibilitu v tom čase. A kamarádky to tak úplně nemají, takže já vždycky musím se s nima domluvit buď to hodně dopředu, nebo jsem teda teď jako vyjela sama. A já jsem taky přesně člověk, který to potřebuje jako strašně sdílet, ty dojmy a zážitky. Takže já jsem to řešila, takže jsem prostě každý večer zavolala svojí mámě a teď jsem jako předvyprávila celý den. Abych Takže měla máma na telefonu. Přesně tak, takže to za mě musela mít takovouhle hlavu podle mě, protože já vždycky po celém dnu úplně plná těch zážitků, tak jsem Mami, teď jsem byla tamhle. Jo, přesně, ta ona vůbec podle mě nevěděla, ale ona mi často taky takhle volá, že se mnou potřebuje dlouze mluvit, takže je zvyklá. Takže úplně chápu to, že vlastně člověk to jako potřebuje sdílet, ale musím teda říct, že pro mě to bylo hrozně jako příjemný takhle být někdy jako vlastně sama. Taková změna? Nevím, no, asi jako na další cestu bych si to nedokázal představit, ale třeba 2-3 dny nebo takhle někde. To už jsem byl, ale jako fakt je třeba 14 dní a být tam prostě daleko sám. Nevím, asi jako bych taky potřeboval někoho na telefonu nebo... Přítel na telefonu. A je nějaký místo nebo země, kde jsi ještě nebyl a co máš v plánu, takový tvůj sen? Tak těch míst je asi hodně, protože náš svět toho nabízí dost. A kdybych měl asi vybrat takový největší sen, tak je to Antarktida. Chtěl bych prostě vidět tučňáky ve volné přírodě a mít možnost si je vyfotit. Tak to je asi takový můj největší. Hodně mě láká i Grónsko mezi těma ledovcem, takže tyhle ty dvě jsou takový jakoby úplně high. Jako, ale samozřejmě taky ta cena se tam dostat je něco jiného. Pak, co mě hodně láká, je na delší dobu na Zéland. Tam si prostě pronajmout nebo koupit auto a být tam v té dodávce a žít tam, projet to tam. Patagonie, Chile a tyhle ty krásné destinace. Jako člověk může jmenovat, každá země má něco, záleží, co si z toho prostě člověk vezme a jakým způsobem ji pojme. Ale asi jako kdybych měl říct jednu, nebo kdybych mi někdo řekl, jedeš tamhle do Antarktidy, tak prostě neváhám ani chvilku a tomu jedu, nepotřebuji nic, prostě hned, kdy, kde, Jo. ne jak dlouho. Vemte si mě, Přesně. jsem váš a jedu. A cestuješ třeba i po Česku, jako máš rád i Česko? Já Česko ze začátku jsem hodně jako projížděl a poznával, ale jak člověk pak přičichne jakoby k větším horám, k jiným zajímavým destinacím, tak už tolik nemám takovou tendenci se hnát tady na nějaký ty místa, kde už jsem byl několikrát nebo takto. Takže jakoby po Česku spíš jenom minimálně, nebo když se mi chce, ale už není to tolik pravidelný. Spíš se jakoby doma se snažím udělat nějakou práci, fotky, upravovat. A když nemusím, tak vyloženě jako si neřeknu, ale dneska jdu tamhle. To si radši jdu domů okolo baráku zaběhat kolem vody a stačí mi to. No. Jako už není Česko jako primárně, že bych musel cestovat přímo tam. Nebo maximálně, když jdu něco fotit, nějaký produkt a vím, že prostě delší dobu nebudu mít nějakou cestu, tak si vyberu nějaký místo v Čechách, kam se vydám, nebo vím, kde to je hezký, kde to nemám tak daleko a můžu se tam vyfotit. No a jak ty si vybíráš ty lokace, kam vlastně vyrazíš, jak to plánuješ vůbec? Tak Instagram je na to taková jako věc, která ti usnadní hodně velkou Já vím. práci, takže tam je těch míst vždycky hodně. A pak Google ti řekne vlastně cokoliv, tam když napíšeš zemi nebo co chceš, za jakým účelem, tak podle toho. Takže první kouknu na Instagram, co se kde objeví, nebo prostě co jsem kde viděl a podle různé inspirace hledám. Nebo na Google, když potřebuji něco konkrétního, tak si pak vyhledám. Třeba na Farských jsme neměli ani jakoby nějaký vyloženě přesný itinerář. Měl jsem tam jenom vytipovaných pár míst a pak jsme to všechno řešili za pochodu. Během dne jsme prostě googlili, co je poblíž nebo na mapách,
koukali, tam se podívali, kde jsme ještě nebyli. Tam člověk musel reagovat se na počasí. No. A snažíš se třeba vybírat spíš místa, které jsou jako méně známý, nebo prostě jedeš po těch fakt jako top místech, destinacích? Vadí mi, když tam je hodně turistů, takže čím víc známější místo, tím víc lidí, víc Japončíků a podobně. Jasně. Snažím se, buď tyhle ty místa se snažím navštívit ráno, brzo ráno, abych tam prostě měl pro sebe, a nebo se jich úplně vyhnout. Ale radši si vyberu nějaký kopec, kde omezím už lidi. Už vím, že málo lidí se tam dostane, tím pádem vím, že budu mít jako víc pro sebe a ještě ty kopce, jich mraky, fakt hodně, takže nejsou tolik známý a člověk může to tam mít fakt celý den pro sebe a klid. To se mi právě líbí na těch zemích, jako je Norsko, Island, Farský ostrovy, že tam prostě není tolik lidí, i když na Islandě jako turistů je dost, ale třeba na těch Farských bylo minimálně, tam spíš víc potkáš ovce než lidi. A já jsem právě koukala, že máš některé ty fotky fakt jako extrémní, jako někde jako na skalách, na nějakých úplně jako úpatích. Tak ty se toho asi vůbec nebojíš, že jo? Nebo jako, je to trošku jako občas... Jsou místa, na kterých jako bych lidem nedoporučoval asi jít. A moje babička vždycky říkala, já když vidím nějakou tu fotku, tak se hrozím. No to ale se nedívej, to musí být doma jako teda docela vyděšený. Teď už jsou zvyklí, teď už vědí, že jako do extrému vyloženě nejdu. Tak já ti strašně moc děkuju, že jsi se tady přidal ke mně na procházku a přeju ti, ať se dostaneš na tu Antarktidu a na spoustu krásných míst a ať zažiješ spoustu zážitků a ještě jednou ti teda moc děkuju. Já taky moc děkuju, byla to fajn procházka, snad zase někdy. Tak jo. Pokud se vám podcast líbil, klikněte na odebírat nebo sledovat, ať nepropásnete další epizodu a já se na vás budu těšit příště.